Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tady to video bude tutoriál, jak si na Streamlabs nastavit vlastně na Twitchi příkazy a věrnostní body. Takže semka si musíte napsat streamlabs.com. Vydávám tady ta stránka, já tady mám řídící panel, protože už jsem tam přihlášený, ale vy tady budete mít přihlášení. Dáte přihlášení, přihlásíte se. Klikáte to a potom budete tady, jo, tady máte vaše streamy, jo, a nějaký ty. Půjdete na Cloudbot a dáte tady věrnost, jo, úplně si ukážeme věrnostní body, jo, tak to budete mít, dáte nastavení, tady se musíte. Jo, můžete si dát do češtiny klidně. Jo. To musíte si povolit ty věrnostní body. Jo, tady si pojmenujete ty věrnostní body, jak budou vlastně, jakože, jak se budou jmenovat. A tady máte za jakou dobu dostane kolik. Takže za 5 minut dostane 10 a potom jsou tam takový ty balíčky, když to bude dlouho, tak dostane 50. No. Potom tady, jo, kdy vám dá. Když vám dá follow, jo, 100, jo, když vám dá tak další věci, jo, tak to stane takhle. Potom si to musíte uložit nastavení, hlavně. A tady uživatel, tak tady musíte mít, tady potom, až budete streamovat, tak tady budete mít tabulku lidí a bude tam napsaný, kolik kdo má věrnostní bodů. Teď si ukážeme příkazy. Tady dáte přidat příkaz. Jo, dáte si sem nějaký příkaz, budete chtít třeba vykřičník, nevím, třeba Insta. Jo. Jo, a sem dáte odkaz, ten váš Instagram, ten člověk to tam napíše a jemu se ukáže toto. Jo, tady můžete mít jako, že to bude pro všechny, jo, že to uvidí všichni, anebo že to uvidí jenom jeden. A tady zase je, že kdo ten příkaz může používat, jo, že ho může používat každý, jo, moderátoři, odběratele a takový. A tady, tak tady už máte nějaký jako, že který už jsou jako hotový, tam to kliknete, jo, můžete se podívat. Potom dáte potvrdit, jo, dáte potvrdit. A tady jak budete mít potom všechny. Tak, a jo, takhle se to dělá. A to je všechno pro tohle video. Dejte odběr a like. Čau, čau.